Takže jo, lidi, a vítejte u dalšího videa. A dneska budu barvit. Takže si rozmíchám černou barvu a budu barvit vlastně spodek, budu barvit blatníky, budu barvit kola a jo, budu barvit ostatní díly, co se týče, co jsou v krabičce. Tak jdem na to. Tak jo, jdem na to. Dále ještě předtím natřu jednu prasklinu na hrnku, kterou jsem já nezpůsobil. Tak. No, dobrý. Jsem si Meblexu koupil hrnek, teda už druhý. Tohle se musí přetřít. Tady to bylo uštípnuté na téhle straně. Tady u toho druhého to je uštípnuté zase na jiné straně. Jako takový pěkný hrnek za 10 korun. Co bych toho nevyužil a nekoupil si ho. Tak jo, jdem na Jo, barvení je zábava. Nakonec to antracidovkou nebarvím, barvím to tou tarovou, černou. Ale to nevadí, ona je taky dobrá. No, bych mohl nabarvit i anténu, že jo. Down on the sky, gently falling on, baby. Oh, if there is something dropping, and it won't drop again, if it ain't a thing at all, then you find sometimes I don't know that you are playing hard. I'm not thinking to know. I do not know. Need a long pause. I'm about to rush it. It's time. As they drew, I cried and hung. Oh, not a moment, oh, Jo, vypadá to pěkně. Potom, osobně po tomhle modelu mám v plánu lepit tu M60, takže to bude zábava. A mě je tam spoustu dílů. Není to jenom M60, je to M60 s pancéřováním.
že super. A ještě je tam aj radlice na té M60, což zní ještě zajímavěji. No tak to pak před srutou německou šedou, tak to bude vypadat velice zajímavě. Osobně dneska, jak jsem šel z práce, jsem se díval na záchyty lidí během kontroly na letištích na počítači. Ono je to i v televizi, ale v televizi to nestihnu. Ale na počítači, když se pak na to podívám zpětně, tak to v pohodě stihnu. A jako zajímavé tam byly odhalení. Tam dojel borec z Evropy. Měl prostě v kufru Kinder vajíčka. Oni mu je zabavili. Protože v Americe se to vlastně nesmí prodávat, to Kinder vajíčko. Hračka musí být oddělená, protože v Americe Kinder vajíčko nesmí být, protože je to vlastně ta hračka je v tom čokoládovém obalu. U nás to je úplně normální, ale Američani jsou divní, oni by to spolkli. To hltli jako malinu, ty jo. To černá. Ty to vypadá úplně jak rakev, ty jo. Aha, dobré. Tak jo, teď se nabarví tady ty blatníky zevnitř. Takže budu trochu černý, ale to nevadí. Je to jenom barva. Navíc, když se budu ještě dneska rejpat v hlíně, tak ta barva rychle sleze. Že výhoda. To je jeden blatník. A já to pak zevnitř nabarvím hnědou, ale chci, aby sedla základní barva. Což základní barva je pro mě černá. Hej, sakra. No, tady té tárky mám momentálně nejvíc. A černá dobře sedí. Zelená občas nesedne, ale černá ta prostě sedí okamžitě. Kouš. To vypadlo. Aspoň budu mít další díl lepení a barvení modelu na nedělu. Takže v sobotu si můžu dát šlofíka. Tak jo lidi, tak uvidíme se u dalšího videa, tak jo.